Občas, když tyhle ty hry hraju, tak si říkám, kámo, jak mám asi vysoký IQ? To si pamatuju, když jsem si dělal jako malej IQ test, tak mi vyšlo snad nějakých 121, nebo co to bylo. Jenže sorry, to bylo, když jsem byl fakt úplně totálně jako malý škvrně. Nevím, někdy prostě na základce. Ale tahle ta hra, co dneska si zahrajem, prej říká, že podle toho, jako co tady budeme hrát, tak jakože uvidíme naše IQ. Asi nejspíš to znamená to, že když uděláme většinu z těch prostě levelů, co tam dneska budeme mít, tak asi poznáme, že máme třeba větší IQ, nevím. Ale uvidíme, prostě ta hra se vybočuje tím, že říká, jaký máte IQ, zjistíte u nás. Vítejte lidi u hry Brain Out, prostě je to další puzzle hra, ve který prostě budeme se snažit prostě dělat různý puzzly. Ale hlavně ta hra by měla být fakt jakože hodně, ale hodně o tom, že bychom se nad tím měli normálně zamýšlet, přemýšlet nad ním. A že by nám to možná mělo i doma prostě udělat díru v mozku. Takže já jsem fakt hodně zvědavý, jaký to bude, protože pokud ty kráso tady budu nad tím rageovat, tak to bude hodně super, si myslím. Přece jenom většinou puzzle her, co jsme doposavat hráli, tak byly většinou úplně totální vypatlaniny. Takže uvidíme, jaký to bude. Hoďte samozřejmě lidi like, pokud chcete pokračování z této hry. Jo, my se nemůžeme vrhnout, takže jdem na to. Hned v prvním levelu tady máme to, že máme najít, co je největší. No pokud to mám brát, jakože co je největší jako na obrázku, tak jako to vypadá, že největší je to jabko, ale v realitě, co je největší, tak je meloun. Logicky, kámo, pohodička, jdem dál. Kolik je tady kachniček? Okej, raz, dva, tři, čtyři, pět, počkej, to není kachnička, to je slepička. To je slepička, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, easy, nadhera, prostě, pohodička, zatím to jako dávám úplně v pohodě. Úkol číslo třetí, co je nejvyšší, jakože co má největší délku do vejšky? No, ne že ne, jakože určitě to bude jako žirafa z těch zvířat, co tady jsou, ale my tady máme i sluníčko. Bo cože je to sluníčko? No jasný, protože slunce samo o sobě je prostě úplně gigantický oproti prostě těm zvířatům, takže to by nedávalo moc smysl. Pojďme dál, can you find out a different one? Jestli můžeme spotnout jakoby něco, co je nějako jinačí než to ostatní. A už to teda vypadá, že v tuto chvíli teda já vůbec nevím. Ne, že ne, ale proč mně přijde, že všechny tyhle ty melouny jsou kompletně stejný jako všechny ostatní? WTF? Ty to jako teďko můžu teda jako asi spíš cvakat i jako na všechny, protože... Hej, počkej. Jo, já s tím můžu hejbat? Aha. Vážně, děláš si ze mě srandu, že... Já tady... To mi nikdo neřekl, že s tím můžu hejbat, boha. No, máme tu pětku, máme tady takovouhle tu krásnou kočičku, která prej nosí štěstí jako lidem v obchodu. Ona sama je jako samo o sobě hrozně i roztomilá ta kočička, jo, ale jo, je to fajn. Méně, ale jaká tahle ta packa je podobná právě té packce, co ona má? Ne, že ne, mně přijde, že to je tahleta. To je špatně? Tak to bude tahle. Ty, co? Já už asi vím, jak to myslej. O cože, to je chyták a mám dát tohle. Ne. Aha, já myslím, že mám dát fakt tohle. A nebo teď tahle? Děláš si legraci. Já si srandu, fakt že jo? To jako, já jsem to náhodou jen to vyzkoušel, že prostě jaký tohle, o cože, to bude ta její druhá ruka, že má být jako podobná tý. No, vážně. Jaký je ten největší oheň? Logicky bych řekl, že tenhle, ale to je špatně. O co se musím hejbat, no jasně. Počkat, co? Je to mám dát do sebe! To si děláš legraci, ne? OK, největší oheň je podle toho, že tam dáš víc toho ohňu do sebe. WTF? Pojďme pokračovat dál. Level 7. What's the number under the park car? Ježišmarja, jaký je číslo pod tímhletím autem? Kámo, tohleto mě nikdy v životě nešlo. Takovýhle tyhle ty výpočty a všechno možný, to mě nikdy v životě nešlo. My to máme prostě na random takhle tady nějak naklikat a pak to máme dát OK. Takže, hele, na prvním je osmička, na druhém je patnáctka. Takže kdybychom tady přičetli, máme 8 plus 7 je 15, jo. Ale teďko máme zároveň teda jako plus zase jako hrozně nějaký číslo. Tak trošku jako čumím na to, co se to sakra jako teďko v tuhle tu chvíli děje, protože jako plus, to není 17, plus 12, že jo? WTF? OK, tak já teda v tuhle tu chvíli teda fakt nevím, co by mělo být tady, ale tady máme zároveň 20. Proč? Já fakt nevím. Hej, já fakt nevím, co by tam mělo být, tak já nevím, tam dáme random 15, tak to nebude 15. Když tady si tady 27 a tady je rovnou 20, tak bude něco mezi 27 a 20. Co takhle dát? No, třeba, nevím, 23 třeba,
Podle mě to bude něco takového, něco mezi, tak 24, 25, 6, tak dobře, jak to bude míň, 22, 21. Kámo, já třeba vůbec nevím, co tam má být. Já fakt na Fera se musím podat, já nevím. Počkej, jakou by to dalo sakra nápovedu? You don't... Já jsem dement. Lidi, já jsem takovej dement, to si děláte legraci, že mě nenapadlo prostě to auto dát pryč. Mě prostě nenapadlo, sorry, takže 9. Ty, what the fuck, kámo? To jsou věci, které vás prostě nenapadnou. Tohle vás fakt nenapadne. OK, máme tady teda další level, 8. Tohle to fakt jako vypadá jako velmi zapeklitá hra a musím říct, že se mi na začátek líbí, že to je prostě takový ten idiotský, dementní humor, jako vždycky to je, že tam máte prostě nějakou holku, kterou máte slíknout. Prostě toto je fakt pecička. Možná, že za chvíličku se tam nějaká zase ta ženská najde, už to vidím. No nic, wake up the owl. OK, máme teda probrat tuhletu sovu. No a jelikož já vím, že sova je noční tvor, tak na 100% máme dát asi pryč tohoto sluníčko. Můžu dát nějak jako pryč do slunce? Já teda ne, že ne, jo, ale nevím, jak ho mám dát teda pryč, protože přece jenom měl by tady být měsíc, že jo, takže prostě by ta sova najednou z ničeho nic prostě ožila, ne, bych očekával. Tuhletu chvíli se teda neděje vůbec nic. Hej, já to slunce tady nechci. Chápeš to? Jako chápeme se, já to slunce tu nechci, kam ho mám dát? Já vím, že s tím sluníčkem jako samozřejmě můžu hejbat, ale jako co mám teda dělat? Já bych ho normálně dal třeba dolů a že by se tady objevil měsíček, tak bych ho dal nahoru, ale to se nic neděje. Ha, konečně se mi to podařilo, no já jsem to sluníčko dal prostě úplně totálně co nejvíc na stranu a najednou to fungovalo. To jsi říkal, že what, proč to nefungovalo už předtím? Kámo, já prostě dneska zjistím moje IQ, jako to už, sami vidíte, že to je za chvilku jako IQ tykve, jo, takže jako velmi pěkný. OK, jaký bysme dali hodnocení této hře? 10 bodů, 20 bodů, 50 bodů, 80 bodů, plný hodnocení? O což jich dám, no jasně, plný hodnocení, když dám, tak prostě logicky, tak prostě boj budou nadšený, normálka. OK, najdi něco, co nemůžeš jíst. Což v tuto chvíli je docela takový jako těžký, protože můžu s tím hejbat? Můžu s tím hejbat. No jasně. Já jsem chtěl říct, že to je takový trošku těžší, protože já bych nejradši dal tu slepici, že má by se řekl, že tu slepici s ní smůžeš taky, protože to je maso. OK, pojďme teda dál. Jaká z těch zmrzlin není ta pravá zmrzlina? Já myslím, že na 100% to bude tak, že mám tohoto sluníčko dát jakoby k tomu a tím najednou jo, foj. Takže to není ta pravá zmrzlina, to je pěkný hnus. OK, level 12, find the darkest color on the screen. Jaká je nejtemnější barva na téhletý obrazovce? Vypadá to, že by to měla být asi nejspíš tady tato barva, ale jak už vidíte, tak tohoto je teda velmi špatně, jo. V tu chvíli, ale teda nevím, co mám teda, počkej, nejtemnější? Jako vážně. To jsou takovýhle vychytávky, že prostě kámo, oni řeknou nejtemnější barva, ale počítej do toho i ten text. WTF, se mnou mají vychcávky, to je hrozný. OK, máme teďko napočítat, cože? Počet jeho vlasů, kámo? Ne, že ne, jo, ale teda jich tam fakt jako hodně. Ale nedokážu teda jako... Tak si legraci, já jsem na random prostě takhle to podržel a prostě najednou vidím, že má 3. Tak to by mě vůbec třeba nenapadlo to vůbec. OK, help baby ducking drink water. OK, máme teda pomoci týhletý kachničce, aby se napila vody. Ne, že ne, ale to je trošku takový jako zvláštní, nevím, proč tam je ten kámen, ale OK, když já teda dám kachničku k tomu, tak jakože se napije vody? WTF? Co na tom bylo tak těžký, jo? Do not tap. OK, nemám cvakat na tohleto tlačítko, protože na 100% vybuchne země kule, já už to úplně totálně vidím, většinou to tak bývá. OK, 3, 2, 1. Voilà, nice, hej, kámo, to bylo nejvíc easy, dost by mě zajímalo, co by se stalo, kdybych na to fakt cvaknul, to by mě fakt zajímalo. Pozor, dokonce díky tomu, že jsem teda udělal 15 levelů, takže se mi odemkl nějaký level, nebo nějaký special mod, ok, I can do it, help mom, ok, to jsou speciální levely, ok, zajímavý, můžeme třeba vyzkoušet jeden rovnou, ok, který z těchto těch je maminčino jídlo, předpokládám, že to bude brokolice, ne, počkej, mám pod tím něco, a... A jo, pohoda. Tak co tady máme dál? Pomůžeš mamce umýt sklo? Dobře, tak počkej, čím ale to mám umýt? Jo, takhle, jednoduše, prostě klasika. OK, umýt to a...
Mamka je spokojená, easy. Nic, já bych viděl, že tyhle ty levely bychom si když tak dali někdy příště, pokud byste měli lidi zájem o to, abych zahrál tyhle ty levely na videjko, tak mi to napište do komentářů, díky moc. Dokonce tady potom jsou nějaký special další jiný levely, který fakt jako wow, je tady opravdu hodně, to vypadá velmi zajímavě. A nic, já jdu pokračovat samozřejmě v našem inteligenčním testu, protože to mě prostě baví. OK, how many triangles are in pentagram? OK, takže kolik tady máme trojuhelníků tady v tomhletom obrázku? Musíme to fakt spočítat kompletně všechno, protože nemůžu s tím hejbat. OK, to je první věc, to je první novinka. Ale, hele, máme jeden velký, máme druhý velký, máme třetí, čtvrtý, pátý, šestý. A teďko, sedmý, osmý. A to je všechno? Abych řekl, že možná osm by jich mělo být. Ne, je to špatně, tak počkej, tak to je jinak ještě. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devět? Taky špatně? Tak deset? Kámo, do hejzlu, jak to? Já to neumím počítat. Kámo, já jsem fakt napočítal jenom devět. To mi neříkej, že jich je tady ještě víc. Já nevím, já fakt jsem napočítal jenom devět trojuhelníků. Nebo o co, že tady bude jenom jeden? Nebo... Kámo, já nevím, v čem je problém? Ta hra je rozbitá. Napište mi, kolik vidíte lidi těch trojuhelníků vy. Protože já tam fakt vidím jenom devět trojuhelníků. Na féra. Tak já prostě budu mít takhle tady klikat, neustále dokovat ta hra mi prostě nedá... 11. A kde byly ty další dva? Já fakt nevím. No, tady už jste krásně poznali, lidi, to bude IQ, no. Pojde, ty kefy jak hovado. OK, máme najít teda to, co bychom teda mohli samozřejmě jako jíst. Tak já tady takhle s tím hezky pohejbnu. OK, není tady teda vůbec nic. Ale toto teda vypadá trošku jako maso, ne, že ne, jo? Takže... Jo, takhle, aha. Já VTF, co sakra se s toho udělal? On se s toho udělal steak. VTF. Máme dát žirafu do ledničky. Můžete mi vysvětlit sakra proč? Proč bych měl sakra dát žirafu do ledničky? A jaký tam sakra mám jako asi dát? Když ta žirafa je daleko větší? Já fakt jako teďko nechápu vůbec, jako co se sakra jako tady děje. A jako vůbec totálně nechápu, jak bych to jako měl asi jako udělat. Počkej, into the fridge? Nemám teda takhle jako pod to? Já fakt teď nevím, kámo. Hej, na féra, já jsem úplně mimo. Tohle je fakt jako hodně zabeklitý, já vůbec ráně nevím, co s tím mám dělat. Takže spíš si myslím, že bychom ten level, když tak dodělali někdy příště, anebo nevím, uděláme to nějak jinak. Tak či tak, ale já bych to viděl spíš na to, že to dneska asi ukončíme, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud máte like a pokud byste chtěli pokračování z této hry, hoďte tam ten like, jak jsem říkal, a jo, uvidíme se, když tak někdy příště a snad se zase potrápíme mojí hlavu. Tak zatím, čus.